O levelu Slovensko jsme už mluvili. Ale co kdyby vám řekl, že existuje i Backrooms level Česká republika? Psycho Girl je moje noční můra, Psycho Girl je moje noční můra. Jen díky vám můžu tvořit tahle videa. No koukejte na ně, nejsou všichni skvělí? Minule jsem říkal, že se tentokrát podíváme na Prezrooms Entity, jenže pak se mi dostal pod ruku tenhle komentář. A tohle video budíš důkazem, že pokud mě nespamujete a neotravujete, tak váš názor možná i vyslyším a level, který byste chtěli, i natočím. Takže co je teda level 1918 Česká republika? Mimochodem, to číslo levelu 1918 není náhoda, pokud nevíte, tak se vraťte do školy, protože já vám to vysvětlím, dobře, vysvětlím vám to. 1918 je vznik Československa, to znamená vznik naší samostatnosti od Rakouska-Uherska. Teď ale dost historie, pojďme na Backrooms. Úroveň 1918 je ostrov, který vypadá jako Česká republika. Je obklopen mořem z mandlové vody a je možné ho navštívit ve skupině. Na této úrovni se nacházejí města podobná českým městům a také lesy a hory. Zatím mi to teda přijde spíš jako taková kopie levelu Slovensko, protože pokud si vzpomínáte, tak level Slovensko byl ostrov, který vypadal jako Slovenská republika. Byl obklopený, nevím jestli přímo mandlovou vodou, ale taky nějakou jinou vodou než vodou. A taky v něm byly města, které připomínaly města ve Slovenské republice, jo? Takže zatím je to jen taková kopie. Na téhle úrovni můžete najít usměváčky, smilery a taky houndy. Mimochodem, proti usměváčkům prej platí tady tohleto tričko. Pokud ho máte na sebe, tak na vás žádný usměváček smiler nezautočí, protože proč by útočil na sama sebe, že jo? Kromě usměváčků a houndů, zde můžete narazit i na speciální entitu jménem... Aligátor. Ok. Ta vypadá jako běžný aligátor, ale mluví a je přátelská. Jakože já chápu, že ten člověk se chtěl očividně odlišit od toho levelu Slovensko, aby to nebylo úplně jednak u jedné, ale proč sakra aligátor? Kdyby to bylo mluvící kocour jako Mikeš, nebo pes jako Maxi Pes Fík, nebo Krakonoš, tak bych to pochopil. Pochopil bych i medvěda, i když ty jsou spíš na Slovensku, ale proč kurník aligátor? Ale je fajn, že teda jako umí mluvit a je přátelský. Mimochodem, tohle se mi líbí. Tihleti aligátoři mají velmi rádi místní pivo. Takže očividně se tam nečekaně dělá i pivo v tomhletom levelu. A pokud jim to pivo dáte, řeknou vám, jak se dostat z levelu a dokonce vám pomůžou. Ale nechcete je naštvat, nebo víte, co se může stát. No předpokládám, že vám nepomůžou, jak se dostat z levelu, ne? Nebo co by se jako mohlo stát, jakože... Mimochodem, tohle je strašně random. Tahle úroveň obsahuje mandlovou vodu a pivo, ale pokud úspěšně zabijete aligátora, získáte maso. Proč bych sakra zabíjel aligátora, který je hodnej a může mi pomoct ven? Dovnitř se můžete dostat tak, že někde v Backrooms najdete a vypijete český pivo. OK, zajímalo by mě, kolik lidí se takhle noukliplo do Backrooms s českým pivem. Nebo se můžete noukliplnout i s někým dalším, skrz zeď, asi předpokládám, pokud máte pivo v ruce. Ten, koho třeba držíte za ruku nebo se dotýkáte, tak se prý noukliplne s vámi. A do levelu Česká republika se prý můžete dostat i skrz, předpokládám noukliplnutím, skrz jakoukoliv mandlovou vodu v Backrooms. Nebo možná jakože do ní spadnete, jako třeba obličejem a najednou zvednete tu hlavu a jste v levelu Česká republika. No a jak ven, stačí, když vypijete pivo a nebo mandlovou vodu a to vás dostane zpátky do úrovně, kde jste našli tu mandlovou vodu. Takže mi chcete říct, že když se objevím v levelu Česká republika, tak se tam nesmím napít toho piva, protože by mě to noukliplo pryč? To není fér! Kapso, řekni něco! Mimochodem, má se to nacházet na kolonie, která se jmenuje Chudí průzkumníci. A takhle pojmenovaní jsou, protože nemají peníze na letenku. No a ti kolonizovali celou úroveň, takže vypadá jako normální země. Takže to vypadá jako normální Česká republika, kde se nepije pivo, protože by se snouklipl pryč, tak to nevypadá jako normální Česká republika. No, hele, asi takhle. Říká se mi to velmi těžce, ale level Slovensko držel pohromadě trochu víc a jednoduše byl lepší. Tohle je taková, já nevím, splácanina, něco mezi levelem Slovensko a slohem do školy, který píšete na poslední chvíli o přestávce před tou hodinou. Nicméně je tady, jak jsem zjistil, ještě jeden level, který je spojený s Českou republikou. Jmenuje se level 4, otazník a přezdívá se mu České schodiště.
A tenhle ten level se má skládat z téměř nekonečného schodiště, mnoha dveří na každém patře a náhodných předmětů z našeho reálného světa. Jako jsou boty, voda, Coca-Cola, prostě cokoliv. A všechny tyhle ty předměty jsou normální a můžete je sníst, teda ty boty bych nejedl, ale třeba tu kolu můžete vypít. Nachází se to několik oblastí. Dno, což je předpokládám jakože spodek toho levelu. A ano, je to tak, je to tady napsaný. Pak je tady oblast, která se jmenuje dva facelingové a nečekaně je to oblast, která obsahuje dva facelingy. Co je ale zajímavý, tihle ti dva facelingové, tak pokud je potkáte, tak v nich uvidíte svoje prarodiče. Není tady teda specifikovaný, jestli z matčiny nebo z otcovy strany, možná to nějak změří, který jste měli radši. No a pak je tady oblast, která se jmenuje Matka a dětě, ta se nachází blízko oblasti dvou facelingů. Druhý patr od vrchu se totiž rozděluje na dvě strany. Levá polovina je oblast dvou facelingů, pravá polovina je právě oblast Matka a děti. Tahle ta oblast obsahuje tři facelingy, aby se to nepletlo, a to dva pasivní dětské facelingy, což je cool, protože dětští facelingové jsou jinak dost nebezpeční, a jednu mateřskou facelingu. A na všechny by měl fungovat efekt z levelu 11, takže předpokládám, že se chovají jako normální rodina. Dochází tedy ale k výpadkům. Ty se v úrovni vyskytují docela často a když k nim dojde, tak nesmíte zůstat na místě, musíte se hýbat. Protože při výpadku se za váma objeví 10 entit. Utíkejte co nejrychleji. A ten level vypadal celkem zajímavě. Neříkám, že to byl nejoriginálnější level, ale působil tak jako hezky liminálně. Měli jste tam to schodiště, byli tam ti facelingové, ale měli zajímavé schopnosti. Prostě když jste na ně koukli, tak vypadali jako vaši prarodiče. To bylo docela zajímavý, ale ten autor se asi řekl, tyha, je to málo děsivý, musím trochu přidat, co kdyby, tam najednou se objevila horda nějakých entit za mnou, já musel běžet, to určitě ještě nikdy nikoho nenapadlo. No a takže když dojde k výpadku, tak se za váma objeví 10 entit, je to 5 partygoerů, 3 smileři a 2 agresivní houndi. Mimochodem, proti těm smilerům funguje tady tohleto tričko, ale nikdo mi říkal, že proto to funguje obecně proti všem entitám v Backrooms. Kupujte dole v popisku nebo v komentářích. Nebudou a co vás pak ochrání před entitama. Každopádně máte teda utíkat a co nejrychleji se dostat úplně dolů. Tam potom najdete otevřený dveře. Což už teda tak trochu předbíhám k východům, takže pojďme k tomu, jak se sem dostat. A tohle je zajímavý. Máte prý někde v České republice, a ne v tom levelu, ale v naší České republice, najít prefabrikovaný dům, což jsou vlastně domy na klíč. No a není to tady specifikovaný, ale se máte, já nevím, skrz něj nouklipnout, já nevím. No a nebo můžete najít zvláštní chodbu s dveřmi na úrovni 2. Jak přesně najít v úrovni 2, která je už sama o sobě zvláštní, ještě zvláštnější chodbu, jak rozeznat tu zvláštnost, která je víc, která je méně zvláštní, nechám na vás. No a jak ven, už jsme tady naznačovali, že teda stačí se minout dolů, k tomu dnu, kde jsou otevřené dveře, které vedou do front rooms. Jakože vedou do front rooms, takže se asi vyplatí se sem dostat. Jinýma slovama, pokud se tady objevíte, tak prostě běžte dolů, za prvý teda, protože může kdykoliv dojít k tomu výpadku, a můžou za váma běžet ty entity. A za druhý, dole je východ zpátky na zemi. No a pokud nechcete na zemi, ale chcete někam jinam, tak můžete najít jiný dveře, někdy na dně, které asi nejsou otevřený, předpokládám, a ty vedou zpátky do úrovně 2. Máááá, jde se mnou, stoj! Asi vám došlo, že tohle byly levely z Free Writing Wiki. Já nevím, já se vždycky nechám napálit, jo. A nikdy to nestojí za to. Ten level Česká republika nebudu vůbec zmiňovat, to bylo prostě špatný. Ty český schody, ten level 4. Tam byly zajímavý nápady. Ten level jako takovej nebyl ničím originální, prostě nekonečný schody, to už jsme viděli několikrát. Líbily se mi ale některé části, například ti dva facelingové, kteří se tam jen tak jako chillujou a vy je vidíte jako svoje prarodiče. Trochu mě teda mrzí, že to není nějak víc vysvětlený, ale bojím se, že kdyby to autor trochu víc vysvětlil, tak by to jenom pokazil, takže to možná nechte takhle. A to je asi všechno, no. Zbytek je takovej dost zvláštní. Každopádně napište mi dolů do komentářů, jaký level byste chtěli příště, nebo třeba entitu, případně objekt, a třeba se na něj kouknu. Když ho nebudete spamovat. Nicméně pokud chcete i další videa z Backrooms, napište do komentářů, chci vidět do zákulisí. A pokud chcete, aby vycházela i další videa, třeba i víckrát, tak mě můžete podpořit finančně. Ať už pomocí super díky, členství na tomhle kanále, nebo hrdinstvím na mém Hero Hero. Nebo tím, že si koupíte tričko proti entitám. Svítí ve tmě, mimochodem, řekl jsem to? Svítí ve tmě. Jako smileři. Tak dobrou noc.